Napadlo vás někdy, jak je možné, že T-1000 selhala ve své misi a zároveň byla poražena nižším modelem T-800? To si pokusíme vysvětlit v tomto videu. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, ano, podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. V novelizaci je vysvětleno, že když Skynet vyrobil T-1000, vytvořil něco, čemu plně nerozuměl. Protože je to stroj navržený stroji, výsledky ve skutečnosti daleko předčily to, co Skynet předpokládal. Důvodem je to, že T-1000 je anomorf vyrobený z nanotechnologie. Celé jeho tělo je mozek, nemá centrální procesor. Protože disponuje tak vysoce pokročilými schopnostmi učení a uvažování, dokáže snadno napodobit lidské vlastnosti a hladce s nimi splynout, jak vidíme ve filmu. Inteligence T-1000 je výjimečná. Je možná chytřejší než samotný Skynet. To, plus občasné nehody, při kterých prototypy T-1000 náhodně získají rozum, Skynet děsí. První mise selhala, odboj byl stále silný a Skynet věděl, že prohraje. Vysláním nepředvídatelného T-1000 zpět bylo posledním pokusem. V průběhu filmu se T-1000 začíná vyvíjet a začíná získávat vnímavost, protože začíná projevovat chování, které by zdánlivě odporovalo jeho vlastnímu naprogramování. Začal také projevovat vlastní emoce. Poprvé to naznačil v obchoďáku, když věnuje stříbrnému manikýrovi krátký zmatený pohled. Na začátku filmu je T-1000 chladný a efektivní, ale jak mu stále John Connor uniká, začíná v něm růst hněv a frustrace. Začíná být sadistický. Vidíme to u nemocničního strážného, jako upředně pozoruje, když mu probodává oko. Začíná se mu líbit vzrušení z pronásledování a trápení své kořisti, třeba když probodne střechu výtahu. Později se mnohokrát stalo, že T-1000 mohl Johna a Sáru zabít, ale neudělal to, protože si užívá hru na kočku a myš. Baví ho hrát si se Sáru, když jí mohl klidně jen dorazit a napodobit. Když T-800 přeruší jeho výslech, naštve se, jak vidíme, když T-800 opakovaně rozbije a pak ho propodne. Je zjevně mnohonásobně silnější než T-800, ale také se drží zpátky, když chce. Stejně jako T-800 byl pro něj jedinou skutečnou hrozbou. Člověk by si myslel, že se postará o jeho úplné zničení, zatímco bude neschopný, ale neudělal to. Svrběl se, aby se mohl vrátit k honbě. Co se týče jeho emocionálního vývoje, to, jak se překvapivě tváří, když se mu v tekutém dusíku ulomí ruka, výraz šoku, když do něj vnikne granát a jeho výkřik a výraz bolesti ve tváři, zatímco umírá v roztavené oceli. Myslím, že kvůli této změně chování T-1000 v průběhu filmu nakonec prohrál. Odklon od logického naprogramování, jak roste jeho hněv vůči Johnovi a Sáře za to, že pokračují v útěku, ukazuje, že se T-1000 vyvíjel. Každopádně, co si vy o to myslíte? Jaká je vaše teorie? Co bylo příčinou jeho prohry? Své názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře máte kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo jaké streamy a další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo livestreamů a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.